Hej, ahoj, tady Mr. Rezumen. Dnes vysvětlím sci-fi film, který se jmenuje Lifelike. Pozor, před námi jsou spoilery, buď opatrný. Film začíná tím, že ukazuje Sophie a Jamese, jsou to novomanželé. Zatímco se líbají, James dostane telefonát, že jeho otec zemřel. Od té doby se James a Sophie přestěhovali do luxusního domu jeho otce. Kromě luxusního domu James také zdědil práci svého otce. Na druhou stranu, Sophie na tento luxusní život není zvyklá. Nechce, aby ji obsluhovala nějaká služebná, i když služebné pracují spokojeně. Sophie pořád nechtěla, aby tam byl někdo jiný než oni dva, takže Sophie nakonec propustila všechny služebné ze svého domu a dala jim mzdu za 2 roky. James, který o tom věděl, byl ze Sophie zpočátku zklamaný, protože v tak velkém domě by měla být služebná, která je obslouží, i když James nakonec poslechne a přijme to, co jeho žena chtěla. Potom se rozpálili, takže měli velmi vášnivou noc. Druhý den, když byl James zaneprázdněný v práci, mu Sophie zavolala, protože potřebovala jeho pomoc se spuštěním sekačky na trávu. Takže James šel večer připravit ten stroj, ale už ho nedokázal znovu zapnout. Sophie, která si stále ještě nezvykla na svůj nový život, a James, který byl pořád zaneprázdněný prací, znovu způsobili, že si Sophie začala stěžovat, i když sama propustila všechny své služebné. Takže se James potom rozhodne jít do firmy, která vyvíjí moderní roboty, kteří vypadají úplně stejně jako lidé. Roboti jsou zákazníkům pronajímáni jako sluhové. Ve firmě si James jde pronajmout tuto krásnou robotku, ale Sophie nesouhlasí, protože vypadá příliš krásně a dokonale na to, aby byla služebnou v jejich domě. Sophie se bojí, že by na robota žárlila. Nakonec se oba dohodli, že si najmou mužského robota jménem Henry, aby byl sluhou v jejich domě. Zpočátku nebyl žádný problém. Henry, jako robot, každé ráno připravoval snídani a sekal trávník podle příkazů svého pána. A jednoho dne, když se Sophie šla obléknout, nečekala, že Henry bude v jejím pokoji a Sophie Henry mu řekla, ať odtamtud odejde. Sophie, která se s Henrym cítí nepříjemně, si začala stěžovat Jamesovi, zatímco on byl velmi zaneprázdněný prací, až se jejich vztah nakonec stával stále méně blízkým. Z toho důvodu se Sophie začala zbližovat s Henrym. Sophie se cítí osaměle, protože James je doma jen zřídka, takže se Sophie snaží trávit s Henrym víc času. Sophie řekne Henrymu, aby si přečetl knihu, která obsahuje emoce a pocity, jež lidé prožívají, ale Sophie mu tu knihu neměla dávat, protože se z ní jeho systém umělé inteligence dokáže učit, takže Henry bude mít city a bude cítit lásku jako lidé. Potom se Sophie jednou v noci probudí, protože slyší něco venku před domem. Vyjde ven a ukáže se, že Henry spal venku, aniž by měl na sobě jakékoliv oblečení. Pak se objeví scéna, kde Henry říká, že sní o tom, že bude člověkem. Další den James a Sophie, kteří cítili, že je na robotovi Henrym něco divného, okamžitě šli za Julianem, majitelem robotické společnosti. Julian řekl, že je to proto, že způsobili přílišný rozvoj Henryho emocí a že se k Henrymu oba chovali až příliš jako k člověku. Potom James obvinil Sophie, že je Henrymu příliš blízká. Většinu času tráví doma s Henrym. Jedné noci, když James přijde domů po práci, najde dopis od Sophie pro Jamese, který napsala už dávno, konkrétně když se přestěhovali do domu. James si ten dopis přečte a potom se chopí iniciativy, dá do jejich pokoje svíčky a pozve Sophie. Na trochu toho intimna, už mi rozumíte, ne? Ale bohužel ho Sophie odmítla. Další den je James v práci velmi zmatený, zatímco Sophie je zaneprázdněná rozhovorem s Henrym. Ten říká, že cítí emoce a že má pocit, že je naprogramovaný, aby dělal Sophie šťastnou. Henry ten význam špatně pochopil a řekne jí, že bude sloužit Sophie a Jamesovi bez jakýchkoliv omezení, včetně chaka s oběma. V tuhle chvíli se Sophie začíná Henry líbit. Sophie dokonce sní o tom, že bude mít s Henrym noci plné chaka. Když James odešel do práce, Sophie omylem nechala otevřené dveře svého pokoje a povzdechávala si na posteli, aby Henry mohl slyšet její intimní hrátky. Když se cítila uspokojená, Sophie vyšla ven a uviděla Henryho, který se na ní jen díval. Sophie také požádala Henryho, aby jí dělal společnost při plavání a ukáže se, že James ještě neodešel do práce. Když vidí jejich blízkost, začne žárlit. James jde za Julianem, aby se poradil ohledně Henryho.
Julian říká, že Henryho chování se bude shodovat s tím, co chce jeho majitel, takže pokud se Sophie líbí Henry, pak se bude Henry líbit i Sophie. Pak James řekl Henrymu, aby už se Sophie nijak nezbližoval, ale Henry si stěžoval Sophie, což nakonec způsobilo, že se James a Sophie znovu pohádali. Sophie pak na několik dní odešla z domu. V tuhle chvíli zůstali v domě sami jen James a Henry. Když James požádá Henryho o jeho břitvu, Henry přijde bez oblečení. Pak Henry vysvětlí, že chce jen udělat radost jim oběma. Když Henry Jamesovi holil vousy, Henry se náhle přiblížil a hned James se políbil. James, který včera v noci neměl se Sophie své chaka, si okamžitě uvolnil svou touhu s Henrym a byla z toho velmi intenzivní noc plná chaka. Další den si James zřejmě nepamatoval, co se včera v noci stalo. Myslel si, že to byl jen sen a tak jde rovnou do své kanceláře. Ve své kanceláři James pozve Sophie, aby se vrátila domů, ale Sophie ještě stále nedokáže Jamese znovu přijmout. Ukáže se, že Sophie se tajně vrací domů pokaždé, když James odchází do práce. Chce se jen setkávat s Henrym, protože ji přitahuje, takže Sophie s Henrym dělá to intimní. Ale když Henry řekl slovo miluji tě, Sophie byla okamžitě překvapená, protože Henry by neměl být naprogramovaný tak, aby miloval svou majitelku. Henry ale nevinně řekl, že ji chtěl jen udělat šťastnou a tak se vyjádřil tím, že Sophie řekl mám tě rád. V tuhle chvíli už Henry překročil hranici. Když James přišel domů, našel Sophie sedět u ohně a Sophie řekla, že ji Henry políbil. James byl ze Sophie zklamaný, protože robot Henry ve skutečnosti dělá to, co jeho majitel chce, a když Henry Sophie políbil, pak je to přesně to, co Sophie chce. James také přistoupil k Henrymu a udeřil ho pěstí, potom vypnul Henryho postel, aby se nemohl zvednout. Další den James a Sophie čekají na Julianův příjezd. Protože se příliš zdržel, James odchází do práce. Najednou přijde Henry a zeptá se Sophie: proč si vypnula mou postel? Co je se mnou špatně? Henry také vysvětluje, že byl naprogramován jen proto, aby dělal Jamesa a Sophie šťastnými a proto udělal to, co jeho majitel chtěl. Henry také Sophie řekl o té intenzivní noci plné chaka, kterou měl s Jamesem. Nedlouho poté dorazí Julian do domu, ale Sophie musela jet za Jamesem do jeho kanceláře. V tuhle chvíli si všimneme něčeho podivného. Modřiny na Henryho tváři, poté co ho James udeřil, by tam neměly být, protože Henry je, připomeňme si, robot. Julian také přistoupil k Henrymu a nařídil mu, aby šel do své postele, ale Henry už si uvědomil, že mu Julian celou tu dobu lhal. Najednou se scéna vrátí k Sophie, která je naštvaná, protože James spal s Henrym, ale James vysvětluje, že to udělal proto, že ho ona odmítla, když jí tu noc požádal o milování, takže si to nakonec vynahradil s Henrym. Ano, protože oba udělali chybu, nakonec se usmířili. Když dorazili domů, překvapili Henry, který stál venku bez oblečení. Henry zjistil, že je po celou dobu člověk. Julian lhal Henrymu i všem falešným robotům ve své společnosti. Julian je adoptoval a vychovával je jako roboty od dětství až do dospělosti. A samozřejmě to bylo jen kvůli biznisu. Federální úřad pro vyšetřování také zabavil Julianovu firmu a evakuoval všechny lidi, kteří byli proměněni v roboty. Museli dostat další péči a vedení, protože jim Julian vymyl mozky. Potom se James, Sophie a 2 členové federálního úřadu pro vyšetřování vrátili domů, aby našli Henryho. Ty 2 členy federálního úřadu pro vyšetřování Julian okamžitě zastřelí. Julian říká, že James a Sophie zničili podnik, který vybudoval s Jamesovým otcem. Také vyprávěl o Henryho původu, že to bylo opuštěné dítě samá modřina. A nakonec ho Julian adoptoval, aby z něj udělal falešného robota. Když chtěl zastřelit Sophie a Jamese, Henry náhle přišel a Juliana zabil. Potom Henry vzal nůž a rozřízl si břicho, protože chtěl dokázat, že je člověk. Když Henry umíral, omluvil se Jamesovi a Sophie za to, že zničili jejich domov, ale oni řekli, ty si nás naučil milovat se a přijímat chyby toho druhého. Milujeme tě, Henry. Jsem opravdu moc smutný, přísahám. Nakonec Henry zemřel. O 5 let později James a Sophie zestárli a mají syna jménem Henry na jeho počest. A tak tenhle skvělý film končí.
Přihlas se k odběru, ať vidíš další videa jako je toto, zapni upozornění a dej like, abys pomohl kanálu. Díky za sledování.